Hele, tady Hra Solar z CZ. Vítejte u dnešního videa. Ano, bude to zase s webkou. A bude to reakce. Jak už jste mohli poznat, bude to reakce na Fyziho. Protože mám kamaráda, který se jmenuje Frvej, majitel toho Minecraftu serveru Legend Mine a Tiny Play. A on dělá parodie na Fyziho, který jsou takový zvláštní, prostě spíš se naráží na ty jeho vtípky, co tam dělá a teda. To mě nebaví. Já jako člověk, co Fyziho nemusí. A jediná věc, co od něj mám rád, je planeta zombie, ale ne kvůli samotnému textu, který je absolutní cringe. Ale mám ho rád kvůli refrému, který já vám teďka pustím. To je jediný, kvůli čemu mám rád tu písničku, kvůli tomu refrénu. No, a také sám Frvej doporučil, ať si pustím vánoční song. Ano, jak jste se mohli poznat podle vánoční misi, jak jste mohli poznat podle nahlovky. Tak si to jdeme pustit. První pol, 24. prosince. To je tady? Tak co jste všichni ready? Hey boys. Ježíšek dlouho nebyl online a co Vánoce? Vypadá to, že ho snad zasypala vánice. Vypadá to, že letos musí dárky dát Fyzi. Nacpeme Fyzi track, už jedeme po dálnici. OK, zatím to je dobrý. Není to takový cringe, jako vesmír. Z toho jsem chtěl blej. Nápisy, stylový oblečení, ať v lednu ve škole jste všichni zase jako noví. Vítej ve fyziku, každému se ty věci hodí. Plyšáka Borise, ať už se večer sám nebojíš. What the fuck? Teď bude poblíž. Ježíšek zapomněl nos metu mi, tak je to dobrý. Fyziku musí letos zachraňovat Vánoce. Ježíšek nezvedá telefon, má jen pár procent. Nebo má režim nerušit, netuším, ptáte se, co bude s Vánocem a fyziku. OK, to vypadá dobře. Rady? U ní přijedeme my. Ježíšek měl asi problém za nimi. Tu projedem tvý město. Projedem za jeden ten Tesco. Zeptej se Santy, o co jsi napsal v dopise. Nebude vědět, pošlem na něj Borise. Vyfoď si stromek, ještě přidej popisek, že chceš pod ním plišovýho Borise. Ten refrém je taky dobrý. Of course. OK. Tohle nebylo strašný, tohle bylo docela dobrý. Akorát mi přišlo, že celý video teda zavře celý video reklama na jeho Fyzi Shop, ale mám to stažený, protože na co to pošli z YouTube? To je hezký, jak udělali to jeho Teslu na to policejní auto Fyzi Crew. Fakt jako hezký. Ta písnička má jako... Má hodně dobrý... Hodně dobrý tempo a má dobrý ten refrém. Tesla, která dělá zvuk auto, jo.
Tak kdybyste poslouchal nějaký gang song, je. Tady ten záznam z té školy, to bude určitě v tom jich městě, kde žijou. Creepy Boris, ty vole. Ale... Rady. To je zatím asi jich nejhezčí video, co udělal, jakože je editačně. Musí leto zachraňovat Vánoce. Ježíšek nezvedá telefon, má jen pár procent. Jako jo, nezní to špatně. A není to žádný majstrštek. Sám je teda Planeta Zombie, má lepší teda styl hudby. Má aspoň, má příběh dobrý. Tohle má taky dobrý příběh, ale je to prostě obrovská reklama. Ježím nerušit, netuším, ptáte se, co bude s Vánocem a Fizzy Shop, ten zná recept. Jako jo. Tohle Borec tam nikdy toho neznám. Ještě to znáte, tak mi ho napište do komentářů. No a jo, to by bylo všechno pro dnešní video. Já děkuju, že jste sledovali, hodíme se u dalšího redakce.